Milí Spartani, dnes je neděle 23. ledna 17:00 a Sparta přivítá v O2 aréně Kladno. Bude to těžké derby, ale máme se na co těšit. Oba týmy. Sparta byla teďka v karanténě, takže to bude pro ní hodně těžké, ale uvidíme, zda vyhraje. Jak jistě víte, tento zápas mám v NHL 09. Petr Ton jde na vhazování, Patera vyhrál buly. Ton nahrává a offside. Hned na začátku utkání offside. 18,8 sekundy. Černošek na bránu pálí! Kdyby tady to brankář pustil, hned by prohrávali o jeden gól na začátku. Sparta má pěkné bilance v posledních zápasech. Poslední zápas prohrála pod ještěrem 3-1. Už 4-3, pardon. A pak Ton! Orct! Drží puk. Tady vidíme Orce, Zendu. Mrna jde na hazování, prohrál. Na Šádží. Jarofejev. Langhammer, tam jenom krouží. Jarofejev. Horna. Bělohlav. Pěkný zákrok Duby. Myslím, teď je to nějak na střely podobný, myslím, ale nejsem teď jistý. Langhammer. BOOM! GOL! Teď je Sparta, dává góla. 6 minut od začátku první třetiny tady. Jakub Langhammer prostřelil Zdeňka Orce mezi nohama. A to asi musí kladenskýho brankáře mrzet. Sparta vede v O2 aréně zatím nad Kladnem 1-0. Kuchler. Kladno vyhrál v hazování. Kuchler. Martin Ručínský má puk na hokejce. A málem se mu povedlo dát dalšího góla. Tentokrát si ho Orct pohlídal. Curila pálí. Pěkná rána. Curila. A je to gól. Vyrovnáno. Po minutě a 40 sekund Marek Curila prostřeluje takto pitomně Dubu. Je to škoda, Duba se tam nějak patlal na zemi, škoda, že mu tam obránci hlavně nešli na pomoc. No ano, přišli o ten pěkný zákrok, no, takže zatím Sparta mohla vést o jeden gól, ale je to vyrovnaný. No. Tak jo, jdeme na hazování. Hlasování vyhrála Sparta. A offside málem hrozil, ale tentokrát ne. Melichárek pálí. Sparta se nemůže vyškrábnout z obraného pásma. Kladno je drží v úzkých. Jarofejev. Sivek. Melichárek. Náhle puk do pásma. Bláha. Tady vidíme Nedvěda. Počkat, ale jak to, že Nedvěd hraje tady, když Nedvěd hraje za Spartu. Jo, a pardon, lidi, vlastně oni tam jsou dva Nedvědové. A když bude hrát Nedvěd za Kladno, tak budu říkat kladenský Nedvěd, tady za Spartu, tak spartianský Nedvěd. Tady vidíme pěkný zákrok Duby, kde by prohrávali už na začátku, by prohrávali ke konci. Martin Ručínský pálí na bránu, Orct drží puk. Byla to těžká střela, tady ještě vidíme góla. Gól Jakuba Langhamra. Takhle mu to tam pověsil. A trenér Sparty se asi musí hodně naštvat.
A ty asi je hodně naštvaný, protože Sparta už prohrává zase 1-1. Bude to vyrovnaný. Ton! Ton z pěkného úlu! Ale byla tam hromada těl, přes které se nedalo přes prostřelit. Patera má puk. Patera střílí na bránu! Duba! Ale jak to? Cože? To byl vlastňák! Ale no tak... Dubo! Ne... Lidi! Sparta prohrává... A zaslouženě, myslím, zaslouženě. 2-1. Tady Duba to tam poslal. Hokejkou! Lidi, hokejkou! Offside. Nechápu tohle. Tomáše Dubu bychom mohli vyměnit, ale jak? Lidi, napište mi do komentářů, kde mám vyměnit brankáře v NHL 09. Kuchler vyhlál buli. Kladno je víc útočný. Hromás! Mrno, pojď! Dej ho, dej ho, dej ho! Dej ho, ať máme čistý stůl před koncem. Orc drží puk. Ton jde na vhazování. Patera vyhrál. Patera si to prokluzuje. Černošek. Ton. Pojď, Péťo. A je to tady. Sparta má přesilovku, ve které může dát góla. Palí gól! Tibor Melichárek vyrovnává na 2-2 v přesilovce. Tady vidíme Kladno, jak se tam prostě jako se rozuteklo před tím brankářem, prostě jak nechtěli mít s tím pukem nic společného, tak radši udělali a pomoc. Jo, to se mi líbí. Mohli jsme výjist 2-1, ale Duba to tam poslali, že to se nedá nic dělat. Dorovnali jsme a to je hlavní. Gordon pálí na bránu, Bělohlav. Duba je vyčelen, vystaven těžkými zákroky a nahrává to pořád kladenským hráčům. Duba, další pěkný zákrok Duby. A znova na kladenského hráče. Bělohlav. Hanzlík. Cilek. Koušel pálet na bránu, ale to už byl konec. První třetiny. V této třetině padly 4 góly. 2 na spartianský, nebo 3 na spartianský a 1 na kladenský. Jeden gól na straně spartianský patří právoplatně Kladnu, protože to byl vlastňák. Tohleto se normálně v extralize moc neděje. Mrzí mě to, že se to stalo tady, ale nedá se nic dělat. Taková je realita prostě. Jdeme na druhou třetinu prostě, nebudeme se s tím patlat, jdeme na druhou třetinu. Už se těším, až jim natřeme zadek. Mrnale na vhazování. Patera vyhrál buli. Hele, ty Dubo, ty se tam nekruť, jo, jak nějaká tanečnice při sambě, ale braň. Bo, no braň. Brna, sám jde na bránu! Pálí na bránu! Obrano, rychle, do, zautoč! Proti! Dobře, Duba, ještě nám Duba pomohl, jinak by se tak neschopný v obránci. Langhammer. Pálí, přestřelil bránu! Hromás! Šeft! Kala! Duba! Teďka tam zasáhl dobře obránce. To vidíte, začínají jenom zařvat a oni už pracují. Hromas! Hromasi, pojď! Pojď! Střel to tam! Střel to tam! Našázdí! Našázdí! O, pěkný obraný zákrok. Duba! Nahrává k mantinelu. Bělohlav zkouší střílet na bránu, ale neúspěšně. Bělohlav znovu pálí na bránu. Duba, dobře zákrok. Mrna. Nahrává to Orcovi. Orc Štěpánkovi. A tady špatná rozehra. Sparta to může využít. Pálí, ale málem. To proletělo mezi diváky. Jarofejev. Pálí. A zase to málem prostřelil, zase to padlo na divákama. Melichárek. Pálí! Gordon! Jeden na jednoho! Pojď, Jarofej, pojď!
A málem byl další gól. Tentokrát na straně Kladenských. Orct. Tentokrát se tady ten puk přelívá ze strany na stranu. Týmy jsou nějaký slenivělí. A pěkná rána, Patery. No, pěkná rána, Diviše. Hrozí offside, bacha, kluci. Tak už si to vem. Dobře, Tabáčku. Ježiš Kriste, to se prostě tomu přelevá na druhé straně na stranu. Sparta, bojujem! Ano, Dragone, tak se mi to líbí. Sílej! Klidně fauluj, mě to jedno, nevadí. Dobře, podlesák. Dobře ho tam skopnul na zem. Ugh. Pojď, vem si to, vem si to! Dobře, Tabáček. Ne, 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 ne! Dobře. Dobře, Duba. Pojď. Martin Ručínský, offside. Teď jsme viděli 4 minuty, že hráči dělali úplný prd. Že se puk přeléval z jedné strany na stranu. Uvidíme, co to bude teď. Rudovský pálí na bránu. Nedvěd, spartianský nedvěd. A icing, zakázané uvolnění. Týmy se přesunou na spartianskou stranu. Nedvěd, kladenský vyhrál buly. Curila, Nedvěd, pálí na bránu. Pěkná rána kladenského Nedvěda. Netík jede na bránu sám, plně v pohodě. Curila, pálí. Dobře, dobrý zákrok, Duby. A teď to ve mně hrklo, že jsem málem viděl všechny svatý, kdyby tady ten zákrok prostě prošel mezi nohama Duby. Černošek. A málem tady byl gól. Málem. Tady padl gól. Tady vidíme Jana Bláhu, jak se dohaduje s trenérem. By byl asi faulovaný, nebo co? Ale oni se ty hráči něco vymýšlejí. Dragón. Přišel puk, ale Dragona to nerozhodí. Curila, jede na bránu. Jede na bránu. Zrychluje. Zrychluje a Sparta mu tam udělala volné vrátka, ale naštěstí to zatnul. Naštěstí je zavřel. Tabáček. Tady ale opět nahrál kladenskému hráči. Sparta se nemůže vyšťouhnout a Duba zachránil dobrý zákrok. A v této třetině už se nic neděje. Ano, konec druhé třetiny, v této třetině nepadl žádný gól. Myslím takových, takhle. 3 minuty na začátku se hrali perfektně. Tým se snažili, dávali pěkný rány, ale teď, ale takových. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 minut. No prostě, 11 minut se hrálo úplně nic. Se týmy nesnažili, jenom se tak plážu, přijeli na bránu a nějakou šance neměli, ale to se prostě stává. V této třetině nepadl žádný gol, to už jsem zmiňoval, tak uvidíme, kolik je to na střeli. 25 ku 13, Kladno má víc. Jdeme na třetí třetinu, která rozhodne, kdo vyhraje. 23. ledna v Auto Aréně. Pokud vyhraje Kladno, bere si 3 body sebou. Pokud vyhraje Sparta, body zůstávají v Praze. Langhammer byl v offsideu. Tady vidíme Jakuba Langhammera, který jako jediný dával góla. Pak nám dali góla. Pak si dal Duba góla. Vlastňáka. A pak ho dal. Teď už ani nevím. Tak, Jarafejev, Langhammer jde sám, pošli mu to tam! Orct, drží puk. Tady vidíme Karla Hromase, který má jednu asistenci. Tak jdeme na vhazování. Gordon vyhrál buly. Štěpánek za bránou. Horna. Lidi, takhle přesně takhle to nebude, jo.
Myslím si, že v té extralize, dobře, že to se prostě napálej góly rychle. Dva tyhle ty druhé třetině jsme mohli dát, mohli padnout góly, jo, ale prostě týmy se nesnažily. Petr to jde na vhazování. Kuchler vyhrál guli. Nedvěd! Pojď! Kruža BOOM! Prostřelil. Prostřelil bránu! Curila! Kuchler! Diviš! Pálí na bránu! Petře, to si měl zabrat! Černošek! Pojď, netíku, dej ho! Horst drží puk, než zazní píšťalka. Tady vidíme zákroky Sparty na jednoho hráče. Tam bombardoval jak mouchy na storožce. Melichárek, Handlík, pálí, Svek, pálí na bránu, ale Orc znova drží puk. Vidíme trenéra Kladna. Vajc na buli, vyhrál buli, mimochodem Sparta vyhrála buli. Hanzlík! Bělohlav vyhazuje puk. Vajc. Byl u puku dříve. Vajc. Znova má puk. A Vajc cílí! Civek tam ještě doklepával puk. Na šázdi. Bělohlav. Co má puku? Pálí na bránu. Duba. Pěkný zákrok. Gordon. Pálí na bránu. Duba. Pěkný zákrok. Lidi, to jen jsou nervy, ty nervy tečují očima. Civek! A gol! Tibor Melichárek! Dává v šanci, nebo takhle, co se jmenuje? Ano, myslím, že v šanci, když je někdo faulovaný, tak má šanci dát góla, protože pokud ho nedá, takhle ten jeden hráč z toho týmu na trestnu. A Tibor Melichárek ho dal a ujímá se tak vedení. Sparta se ujímá vedení! Sparta! Tu, tu, tu. Spartanský radši chtějí dalšího góla! Martin Hučínský pálí na bránu, ale neúspěšně. Kala má puk. Kladno nechce prohrát. Icing. Duba teď předvádí pěkné zákroky. Lepší než první třetině. To bylo hrozný, co předváděl. Nedvěd, Kladenský vyhrál buli. Nedvěd pálí! Kladenský, myslím. Brna přišel puk, kde ho neviděl. Offside! Ale Dubo netančí a snaží se v bráně, jo? Tak jdeme na vhazování. Brna jde na vhazování. Nedvěd vyhrál buli. Kladenský. Ale co děláš? Hromas! Langhammer! Pojď, Kubo. Kubo, jeď! Jeď a dej ho! Gól! Jakub Langhammer má druhého góla! V zápase a dává Spartu do vedení o dvě branky! Uvidíme, zda si to Sparta pokazí, nebo ne. Jdeme na vhazování. Sparta buďte může dát góla, a nebo hru udržet. Je to jenom na nich. Mrna. Langhammer dával do Lzenova góla málem. Už by měl hat-trick. Hromas. Pálí. Znovu Hromas. Orct. Drží puk. Petr to jde na vazování. Vyhrál buli. Vykoukal. Pálí na bránu. Netík tam ještě doklepával, ale Orst radši drží puk. Tady vidíme Jaroslava Kalu, který střílel hodně na bránu, ale nedostal se ke gólu. Patera tentokrát vyhrál buli než Petrton. Curila. Kala. Kala. Járu potkala. Pěkná rána, Curili. Vykoukal. Nedvěd nabírá rychlost. A gól! Je to 5-2 lidi a to už se Kladnu bude těžko dohánět, když dokonce zbývají 2 minuty a 57 vteřin.
Vypadá to, že rozhodnuto. Nechci nic, nechci předhánět. Možná Kladno vyrovná dokonce, ale nechci předhánět, ale to už myslím, že nedá. Pokud dá teďka Sparta ještě jednoho gola, tak už je rozhodnuto. Mrna! Přestřelil bránu. Lidi, to by bylo pěkný vyhrát nad Kladnem. Na nějakou Kladno je 13, že jo, co si budeme povídat. Ale i tak jako dobrý, jo. Mrna, tam krouží kolem Kuchlera, nechával ho pro samostatně projet. Kladno je v úzkých. Chybí jim minuta a 30 sekund. Hromávde sám. Langhammer pálí, dostal se málem k hetriku. A Kladno je v úzkých, potřebuje dát 3 góly do konce. A ano. Tady se ptáček dohaduje. Ale myslím, že půjde si sednout. Tady je prostě nějaká... A ano, trestné střílení! Trestné střílení, pojď! Dobře, Duba, jo! Lidi, to bylo trestné střílení! Jo, dobře, Duba, já tě miluju! Teď jsi to prostě vyřval sám. Curilo, je to tvoje chyba. Kdyby šel na trestné střílení někdo jiný, tak byste vydali góla. Lučinský! Podlesák. Ptáček! Podlesák. Icing! Lidi, 30 sekund. Viděli jsme tady trestné střílení a zatím, protože ptáč, protože ten Curila si ho nechal nejet až prostě k rohu a tam to, tam mu to prostě poslal, když viděl, že to prostě, že tam bude dřív, ale nedá se nic dělat, mohlo to být. 5-3. Chinda přál dát gola. Civek pálí na bránu! Tentokrát to Kladno radši drží pod svou ochranou puk. Uvidíme, zde dokonce. Dokonce zbývá 10 sekund. Ano, teď už zbývá dokonce 10 sekund a Kladnu zbývají 3 góly dát. Ano, zakázeno uvolnění. 6 vteřin dokonce. Sparta se raduje zatím z vítězství, ale nechci předbíhat. Ale pochybu, že se do konce třetiny. 4, 3, 2, 1. Počkat, ale to už přece nemá význam vůbec. Ale tady Peterton fauluje jednu sekundu před koncem a to nemohli prostě nechat. Škry se to nemá logiku tohle. Jednu sekundu před koncem prostě. No tak, hele, padne. To, že jo, je konec, jo. Nechápu, proč ho vůbec vynda, proč ho dávali ven. Proč ho dávali pryč, prostě to nechápu tohle, lidi, to nejde na mozek. Ale hlavně, že Sparta vyhrála doma, v tu aréně, uvidíme, jestli vyhraje dneska. Koukneme se na oceněný. A to bude rozhodně. No, pokud to bude Duba, tak já se jdu odstřelit. Bude Duba, co předváděl v druhé třetině. To je prostě nic. Ne, proč zrovna Duba? Duba! Jako měl si dobře, 33 střel si měl jako dobrý. A měl si hodně střel dobře, ale dobrých, ale... Proč mezi oceněnýma? Když on si dal vlastně a pokazil ty dva góly. Kladenský. Oh. Ale tak, prostě. Jako Dubu mám rád. Tady se jmenuje NHL 09 za Spartu. Ale jako Duba, jako zaslouží si to, jo, protože v druhé třetině a teďka vlastně v druhé třetině vychytal čisté konto, ve třetí třetině vychytal čisté konto plus trestné šílení, takže rozhodně, proč ne, já bych ho tam dával. Tak jo lidi, pak tady máme Tibora Melichárka za dva góly a Jakuba Langhammera za dva góly. Bez asistencí samozřejmě. Tak jo, to by bylo pro tenhle zápas všechno. Další zápas se uskuteční v úterý. A to Sparta bude doma hostit. Bude hostit doma Litvínov. Takže rozhodně. A nezapomeňte se právě teď. Nebo už takových. To bude teďka takových 5 minut do konce první třetiny, myslím. Teď se běžte hned teď. Nebo prostě co začnete tady to video. Se běžte koukat na. Nebo prostě po tomhle videu se běžte koukat na ČT Sport, pokud fandíte Spartě. Jo. Tak jo.
Ahoj a fandit do Spartě. Čauky, Spartu!